Jo. Právě, že jako kdyby to... Ještě pájí. Ještě pájí, bol. Teďka podle jste. Já tomu nerozumím. Jako ke mně podle. Máš jeden uzel. A teďka to třeba zpátky. Pájí ty to. A ještě zpátky. Když to někdo zorganizuje, jak je to dobrý. Já to uzle vůbec neznám. A teď musíte celý tam u Jendy. Mezi Jendou a tím. Jo, Byla by tady vznikl tam. musíte celý stále. Maruško, zkuste, no, to je jedno. Jo, říká to dobře. Říká to dobře. Jo, sorry. Ne, obejdi mě, no. Tady. Teďka si podlíst. Zostaň tam. A teďka vyzaňko podle. Tady dovnitř. Tady, ano, tam. A pají taky. A přeles. Dělejte uzel tam se. Počkej, ale... Pají ty taky podles. No a jako... Já vím. Vždycky to bude slušet. Počkej, já teď třeba Musíš to podlíst. No. Protože tohle není uzel. Mně přijde, že to jako je dobrý, jo, ale... Počkej. Představ si, že to není uzel. Kdyby to byl uzel, tak se nehejbe potom pro vás. Však to není uzel teďka ještě. No. Takže nemusíte řešit, jestli je nahoře nebo dole. Držím. Spojuje se to v obráceně, že my potřebujeme, aby byly jako ty U těma U k sobě. Prostě musíte jít sem. Já to budu držet, takhle se to vohněte, tak přesně. Říkádu venole, že? Stůj takhle, vy udějte takhle účko, tak. No a teď potřebujeme, aby jednou to šlo spodem a jednou to šlo vrchem. A máš tam Je to nechápu. To je jedno. Jednou to Týna takhle podleze, přeleze. Ale teď tady jako nic není. Takhle jsou ty U. Jo, okay, takhle přesně budu. A tak to by mělo být u Anešky začít, že má být u tebe ten uzel. No u mě ale nebude, že? Do toho ne? Ne, do toho určitě ne. Já si myslím, že to je do toho. Do toho, no. Do tohohle, jo. To taky. Do toho. No, bude. A tam se mám jako vejít, A jo. jo, s vrchem. Vrchem. Vás tam. Promiň. A spodem ne. Ale ještě ty. A to nevyjdem v oba, chápeš to? Ne, vyjde se. Musíte se k sobě prostě přitisknout. Ale teď vás zvednem. Tak. Ale co tam mám být? Ty jo. Je to ono, no. Jo. Tak jen do podles. V podstatě je to jedno, kde, ale to je jedno. Jen do podles. Jsme stáli také úplně předtím. O 2 metry dál. No. Teď tady vylezte. Mezi prutím. S vrchem nebo spodem? Vrchem. Teď to tady stojí jen tudy. Vy si vás postavte. Teď to podleste tady pod celým až k týně. Až k týně, ještě tu podles. Týnu mám taky, Jo, týnu ještě mám taky podles. podlejzat. On se moje položila na zem, bylo to stejně. A teď, ne, drž to, zvedni to a mezi tímhletím, Zvedni to. tímhletím musíme prolíst. No. To tady to dolů a to bude. No, jen dolez. Tak zmladší to je hračka. No jo. A teď vylez ven. Tak nejdřív tě tam chce, pak tě tam nechce. to je fakt hračka. Pusťte to. Zahněte to. Ty to můžeš pustit už, ne? Už to má? Je to. Jo. Rozmotej to. Jo, máte to. Ne, to je dobře. Dobře to máte. Není to dobře. Máte sice udělanou smyčku. To je ambulanťák. Tadyhle položte, roztáhněte to ještě. My tady vylezem tudy. Jasný, Máči. Jsme tě ho chtěli říct, ale to je to. No. Dobrý den. Já bych vám tady chtěla představit Týnu. Myslím si, že by se velice hodila na roli matky Terezy, protože je velmi citlivá, mírumilovná, laskavá a přívětivá. Umí se starat o nemocné, o trpící, o zápalu nějakého zranění nebo nějakého problému. Vyrazí ze stanu, kašle na
zapálení, klid. Jede a tak, to je asi všechno ode mě. Určitě tady zvolte, bude lepší než já. Dobrý den. Já představuji lepšího kandidáta, Anežku. Já tomu, co řekla Anežka, nevím, jestli jste mě potkali, ale úplně ne všechno byla pravda. A myslím si, že Anežka je lepší v tom, že já nejsem tak trpělivá jako Anežka. Že já prostě, co není hned, tak mě chytne rapel. A Anežka se prostě na to hodí víc, protože ona i bude studovat charitativní a sociální studia. Na Cyrilo-metodějské fakultě nebo univerzitě, teď nevím. A tak prostě, když už takhle má na to nakročeno, tak už je pro tu funkci lepší. To je asi všechno. Kolega začne. Víte, jsem vlastně na kandidáce prezidenta USA, ale já jsem vlastně na tu funkci vůbec nehodím. Víte, můj kolega má mnohem větší zkušenosti než já. Já jsem byl doposavat jen učitelem tělocviku na základní škole, takže vlastně vůbec nevím. Takže vlastně s politikou nemám žádné zkušenosti. Drazí voliči, slyšeli jsme taky dojemný výkon, samozřejmě ta matka je lež, jo. Takže s matkou, jo, jsem hrál dneska ráno kriket, jo, tak nevím, o co tady jde. Tak pane kolego. Takže, proč by se můj kolega měl teda stát prezidentem? Teda vlastně neměl, že jo? Měl. Měl by se stát, protože já svoji matku chudavou ještě mám. Jeho už není. Omluvte mě, pane kolego, že se dotýkám vaší matky. A tak má proto mnoho času na to, aby vedl naši krásnou zemi. Adolf. Proč by měl mít Pavel papež? No protože má krásnou duši. Neměl ani jeden vážnější vztah. Nejdůležitější předpoklad. A je to taky... Nechtěl jsem to říkat. Pavel je daleko starší a zkušenější než já. Má už fousy, podívejte se. Já si myslím, že tyhle zkušenosti i ten fyzický vzhled bude budit u společnosti respekt, že bude respektovaným papežem a není vůbec asi o čem se bavit. Já ho znám už delší dobu, vím, že jeho osobnost je jako krásná zahrada posetá granátovými jablky. Jeho schopnost, jeho tvůrčí charakter je opravdu nezaměnitelný. To je asi tak všechno, protože podle mě se to ani nedá vystihnout slovy, jak je Pavel skvělý. Tak zaprvé vůbec nejsem starší než Tomáš. Tomáš je o hodně starší než já, zkušenější. Zajímá se o vědy, jako je filozofie, teologie, čte mnoho knih. Já jsem takový nevzdělaný negramot oproti němu. A na tuto funkci se opravdu nehodím, protože ale vlastně ani nemám žádné vzdělání, že jo. A
Ten tvrdý výstup, co tady Tomáš předved, tak prostě on jinak takhle tvrdý vůbec není, on je to míru... To není pravda, to není pravda! Míru milovný Sám to víš, že to není pravda. Rád jezdí do Afriky se dívat na děti. Rád pomáhá dětem, jezdí do Afriky, přispívá na vodu africkým dětem. Ty si lžeš ale. Proč lžeš? No vidíš, a právě proto, že já lžu, tak se na tu funkci už vůbec Já jsem vlastně strašně prolhaný člověk. Ty seš právě tak pokorný. Pokorný? S tím, že lžu, tak jsem pokorný. Že si myslíš, že nejseš dost dobrý na tu funkci, ale já ti říkám, že prostě ty seš ideální člověk na to. Takže dobré odpoledne, vážené dámy, vážení pánové. Mým úkolem je zde představit vám kandidáta, lépe řečeno kandidátku na post ředitele nějaké té světové společnosti sdružující módní návrháře. No podívejte se na ní. Co byste řekli? Hodí se na to? No už jen ty brejle, úsměv, náušnice, ale to nevidíte to nejdůležitější, což je odpas. Prosím. No, to je prostě ten její styl v oblékání, vystupování a tak dále. Byli jste svědky toho, jaké má organizační schopnosti již během navazování uzlu. Je pravda, že některé teorie se neosvědčily a výsledkem poté byla taková základní koncept. No asi víte, že zdračí smyčky na jednou ambulanční uzel. Ale ta teorie tam pak jakože je a stačí nějaké drobné upravení a je z toho úplně nová interpretace a tak dále. Takže hlasujte jednoznačně pro Máčí. Vážení přátelé, dovolte mi, abych vám představila Lucku. Ráda bych vám povyprávila její smutný životní příběh. Jako malá se narodila, už rodiče jí položili k popelnicím, našel jí jeden člověk. V peřince měla tužku a papír a říká se, že tam už byly nakreslené nějaké šaty. Lucčin příběh se dál odvíjel, takže začíná úplně vlastně od začátku, takže její návrhářská dráha Když se narodí, tak už začíná už na základní škole, kde říkali, že je vlastně kreslířský génius a že se na tuto dráhu báječně hodí. Takže pak se vlastně vystudovala a založila si vlastní firmu, kde navrhovala kostýmy a tak se vypracovala, že již teďka můžete vlastně vidět takové na kandidáce do takové velké funkce. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Je mi velikou ctí představit vám kandidáta na první ženu na měsíci zde přítomného Honzu. Prostě si ptáte, jak mohlo dojít k tak významnému renoncu. Řeknu vám to. V současné době prožíváme krizi rodiny. Říká se, že otcové, poté co naše společnost změnila svůj charakter z pravobytně pospolné přes středověkou, buržoázní, nyní do moderní informativní rodiny, ztrácí svoji pozici, nejsou uživitelé rodinami. A mně je proto velice příjemné vám představit zde Honzu, který dobrovolně se ujímá role ženy. To tak kvalitně, že se dokonce stal nejdůležitějším kandidátem pro funkci, no, pro to, aby se stal první ženou, která přistane na měsíci. Samozřejmě je důležité si ještě uvědomit určité fyzio-biologické nutnosti,
Ono v té atmosféře, kde není dokonalá atmosféra, vědci vyzkoumali, že dochází k vznášení jader, což ženy diskvalifikovalo proto, že první ženou na měsíci by se měl stát muž s velmi výrazným ženským cítěním. Já snad ponechám prostor tedy přítomnému kandidátovi. Vážené dámy, vážení pánové, pane doktore. Když jsem se dozvěděl o tom, že usilujete o účasti na jedné z průlomových a zásadních misí v historii astronautiky, ani na okamžik jsem nezapochyboval, že právě vy byste měl být tím, kdo otiskne svoji dívčí nohu číslo 44. Tolik ani nemá. Samozřejmě vy... Ano, to je ta noha, která by tam měla spočinout, protože jste osobností v širší veřejnosti zcela populárnější než já a myslím si, že budete mít větší podporu národa, ale již v zahraničí se na Facebooku objevují skupiny, které souhlasí a podporují s tím, že právě vy byste měl být tou ženou, která tam přistane jako první. Když bych se zaměřil přímo na vás, tak vy jste žena pracovitá, zcela oddaná svému cíli, ničím se nenecháte svést z cesty a z hlediska dějin i vzhledově si myslím, že právě vy byste měl být tou ženou, která bude jednou v učebnicích a ke které budou vzhlížet další malí chlapečkové. A nepochybuji o tom, že se najde nějaký následovník, který půjde ve vašich ženských stopách. Ano, kdo se trochu vyzná v informatice, tak zná základní předpoklady, že svět informatiky se skládá základně z jedniček a nul. Tady máme jedničku, tady máme proto je jasné, že lepším kandidátem je Lenka. Už kvůli jejím inovačním organizačním schopnostem, které provádí v kuchyni. Vemme si, že taková velká informační společnost je, dejme tomu, jako bublanina. A Lenka má skvělé, ale opravdu skvělé schopnosti dotáhnout tu bublaninu do zdárného, většího, nakynutějšího dokonce. A tak já myslím, že by se ředitelem Microsoftu měl stát Vojta, protože já vlastně ani nevím, co to Microsoft je. Na jsem se dostala omylem jenom na doplnění počtu a bublanina s počítačem asi nemá moc společného. To je asi tak všechno.